Takže jdu z Parkonoši, tam jede hezký Mercedes teďko akorát, nicméně to je úplně jedno, protože teďko jsme na cestě do Chorvatska, na Zrce Beach. Po 3 letech se tam vracím, tady s klukama, je tady zatím jenom Venca, ale kluci přijedou, že nejeli po dálnici, takže tady na ně čekáme, Šrumik s Davidem. Mělo nás jet víc, nicméně jedeme 4, takže tak. A je kolik je zhruba hodin? Jedeme přes noc, takže to, teďko tady na ně čekáme v Letňanech, tam se máme stala bouračka, což je taky fajn. Mám to všechno takhle zdokumentuju a asi se přihlásíme z nějaký další zastávky, já nevím, teďko si tady dám asi pennyboarding nějaký, rozbijeme si držku a myslím si, že to bude fajn. Už jsou tu, už jsou tu! Co se zeptá na benzín, co jestli... Ty vole, Šrumek má kšil. No, asi to v prdeli. A je to tam. Jedu domů, vole. Seru na to. Takže je to zhruba tak 2 minuty po tom, co jsem dotočil to úvodní video a kluci přijeli. Čau. Zdravím párci. Čau. Ahoj. Taky můžu pozdravit asi s tebou. Tak ty se mi tam nevejdeš, vole, jak seš tlustej. Říká vycendanek to. Takže máme tady hezký výhled, jsme v Odhad v Letňanech. Pěkný západ slunce. Pořádně. Tyhle, co kazíš mi výhled, sakra. To je hrozný. No, jak jsem říkal, prostě. Krásný výhled, jo. Venco tady udí a jedeme. Takže jsme se ztratili v Praze. Venco blbě odbočil. Klasický řidič, jo. Tak jsme na Václaváku, za chvíli. Ty vole. Co to bylo? Každopádně dobrý. Takže sportujeme s Mikem tady. Postavíme to na langoše. Ty vole, co dělá? Hele, Václav. Ahoj. Takže jsme to zrestovali, trošku se jdeme projet na penisboardu. No, doufám, že se nerozjebu držku. Myslím, že hodně fajnovka, jako zbudíme tady nějaký cápky. Uí! Jinak jsme někde v Rakousku, máme to ještě teda štreku, no, jakoby. Co tam máš? Kolejo. Ty vole, jsem to chtěl předvíct, ty vole, na teplým perníku, na teplým perníku, Šrumik, ty vole. Jsi to blbě utáhno. To ještě. Takže už jsme v Chorvatsku. Jsem zrovna. Byla to taková strasti plná cesta, pohoší. Kom, ale nás nepustili přes hranice. Hlavně Šrumika, no, tady. Dobrý, ty vole, víte. Jezdit na bruslích ve 2 ráno není asi dobrý. No myslím, co, že to bude trošku pálit, to moříčku, ty vole. Tak ta sůl to vyléčí, no. Trošku brečím. Už jsem mu to pomočil. Tak. Pozor, ten už tady svajek. To si píš, kamaráde. Tak blázen. No, kruhy pod očima, znáš to. Nádherně ice. No, klasika, jako ohlásíme se vám asi ze Zrce Beach už, jako. Od pláže, víš jak. No, tam na lehátku a tak. Ještě z toho strike pak a potom. Ještě strike tu, jo. Ne, jsem z toho jo? Pak a potom. To je pravda. Každopádně jsem vyřízený, no, takže tak, jako. Tak Venca nás tady vyvezl na vyhlídku. Jsou tady kopce, skvoty a tak. Vypadá to fatálně, jsou sjezdovky, asi na lyže, nebo jak to je. To zajímavý, no. Lokáto. Davčo, udělej si Instagram. Budeš byste tak nějaký turisti, ty vole. Mám mu fotka. Ryby! Jaký to je? No, jakože akorát asi. Jo. Šrumíku, dej si tam kolínko. No právě, ty vole, se toho trošku bojím, jako. A to léčí, ne, ta voda? Počkej. Padni tam. Šrumík, ne, vole. To pálí jako svině. Tak to jsem hodně nasranej.
Davide, řekni tvojí tu. Neřeknu. Dělej. Nebudu to říkat. Can you ask you? David Angličan. Klasik. Já umím taky dobře anglicky. No, řekni to anglicky, jak si... Ne, já umím jenom jednu věc. I don't know. Čokaň. Já mu žádný nedám, ale... Tam taky nemám. Hej, tam se to... Co to je, dělej? Tam se to okná, tam se... Jak dělali to, ten Černok, vem normálně petlahe v pití, on na ti nastaví, že chce peníze, ty mu chrstneš vodu takhle do toho a nastaví, že... Jo, podělej, jde mi to, jde mi to, jde mi to. Jsme na ostrově Pák a zhruba tak 3 kilometry od Zrce Beach, neboli Zrce Beach, já nevím, jak se to čte. Každopádně, jak se to čte, ty to víš? Asi Zrče, ne? Ty tak, jak jsi to řek. No, ale je to tady, hele, krávy, všechny prdele a tak, jako. No, takže tak, jde 60, no, nevadí, ale... Jsi v protisměru, ne? No, co? No, ale je to tady hezký, jako. Jo. Panoráma ta Svencou. Hoši, tak jsme to nejvíc vychytali, našli jsme ještě jináčí apartmán, než jsme to měli, domluvili jsme to ještě za mým peněz, jsme ještě daleko víc tady vodě. Jakoby blíž, tamhle je letadlo, to vám přiblížím, to jako si myslím, že stojí za zmínku. No a já si myslím, že je to krásný, co? Jak by řekla ta paní, která nám to tady prodala. Dohovorené. Dohovorené, no a já si myslím, že jsme všichni spoko. Máme dobrý výhled. Venca už tady loví. No a máme tady s Davidem, takhle si to hezky tady uděláme pěkný, takhle staneme, tady máme takhle pokoj. Jo, takhle staneme, takhle přímo vylezeme, takhle. A bum, cikády všude. Já nevím, na nějaké ty lehtivé filmečky, kluci tady mají, to mají vybavený. Koště tady máme, to si myslím, že je hodně dobrý. A je to krásný, hele. Já si nestěžuju, máme tady 4 židličky, pro 4 jako týpky, jako jsme my. No, krásný. Takže jo, hoši, já se to přepl na jinou kameru, protože už je večer, se byli teda mezi tím na pláži. No a teďko jdeme přímo na Zrce Beach se kouknout na nějakou tu party. Vzal jsem teda jinou kameru, protože toho jsou nějaká prostě brácovu nechci, že je to velký. A tady to je prostě do kapsy foťák, kterým jsem fotil dřív. Ok, takže to tady žije jako welcome to Novalia. Večerní město a tak. Myslím si, že dobrý. David Zaclání. No a jdeme pomalu na ten autobus, jako by na Zrce Beach, takže doufám, že to nebude úplně plný, málem kolisty nás tady zajeli, ale pohodka. Myslím si, že nightlife tady je hodně dobrý, je to tady pěkně barevný. David v čele. Je tady hezký golf, navosený, kleštěný. Mám hodně klíče. Docela pohoda, položený na vzduchu, jak pango. A nicméně tamhle, co nás bude zajímat, je tamhle to auto, tamhle takhle vzadu. Přesně toho jako. To je bomba. Bombice. Tyjo. To je pecka. To bych si nekoupil nikdy třeba. Já se omlouvám, já jsem se trošku spletl. Vítám vás na Bílém kameni, na Máchově jezeře. To jsou takový kolotoče pro dospělý. Kolotoče pro dospělý, jo. To docela sedí jako. A ještě nevíš, kolik to stojí, vole. 200, to já mám slevu, všude. Zlatá pule, ještě že jsme jeli na tu pulu. Venco! Takže jdeme do dalšího klubu, což je třetí klub, nebo čtvrtý. Co jsi to dal, ty vole? Co vše? Tak já to znám, já to znám. Teplej perník, vole. Já si dal teplej perník, hoši. Je to hodně hustý, vole, kámo. Cože? Opas. Pojď se, to přejde. Co to dělá? Čum? Já nemohu mluvit.
Což ty, ty nemůžeš mluvit pořád, vole. Já jsem vám chtěl říct, ty vole, proč se mi smějete a já to nemohu říct. Já to nemohu říct, vy kokoti, ty vole. Tak jsme se dostali do VIP, tady se Šrubikem, dva brýlovní v akci. Co chceš víc? Jdeme si lehnout a asi zítra prý pokračujeme, takže se na to zvědavej. Tohle video bych asi pro dnešek ukončil. Ne! V dalším díle. Kalíme. Uj, ty vole. Jdeme do vody, kurva. A vidíme se u dalšího videa, který bude vlastně pokračování. To bude druhý díl tohohle z toho, takže zatím čau.